Moji milí, všechna tři čtení na pátou neděli mezidobí se zabývají povoláním. Ve všech třech případech ti povolání lidé nereagují hrdostí na své vyvolení, nýbrž prožitkem své nehodnosti, nepatřičnosti, hříšnosti. Dar vyvolení je vede k pokoře, nikoliv k píše. Pavel vyznává svou nehodnost, protože v minulosti křesťany pronásledoval. Prorok Izajáš se brání tím, že má nečisté rty, neboť bydlí mezi lidmi nečistých rtů. A Petr nic nevysvětluje ani nezdůvodňuje, pouze prosí, pane, odejdi ode mě, neboť jsem člověk hříšný. Pán si však nevybírá dokonalé a bezchybné. Bůh si libuje v paradoxech, má jiná měřítka než my lidé. Pavla ujišťuje, stačí ti moje milost, protože boží síla se tím zřejměji projeví v lidské slabosti. Když uvažujeme o božím povolání a vyvolení, neomezujme se jen na mimořádná povolání. Nebojme se přiznat, že i my jsme boží vyvolení. Každý z nás, nejen z nás křesťanů, nýbrž každý z lidí je Bohem vyvolený. Každého člověka si Bůh povolal a vyvolil k životu, a to k jedinečnému, nezaměnitelnému životu. První krok vyvolení spočívá v tom, že se člověk narodil a žije. Originalita jeho povolání je pak dána tím, že se narodil v určité době, v určitém prostředí, s určitou vnitřní výbavou. A smysl jeho života, života každého člověka, je v tom, aby svá obdarování rozpoznal a maximálně rozvinul a tím odpověděl na výzvy a potřeby doby a prostředí, v němž žije. Nemá žádný smysl se porovnávat s druhými. Každému bylo dáno přesně tolik, kolik ke svému životnímu úkolu potřebuje. A každý bude jednou souzen podle toho, jak ten úkol splnil. Komu bylo více dáno, o toho bude více požadováno, říká jasně Bible. Čím větší obdarování, tím těžší úkol, tím větší zodpovědnost. Jsme-li křesťané, pak vezměme vážně další z aspektů našeho povolání. Byli jsme povoláni ke křesťanskému způsobu života. Byli jsme povoláni jako ti prostí galilejští rybáři, nebo jako učený farizej Šavel, následovat Krista jako jeho učedníci. K tomu je třeba hned dodat dvojí. Tím samým nejsme o nic lepší než ti, kterým se toto specifické povolání nedostalo a které Bůh oslovuje jinak. Za druhé, existuje, jak víme z dějin církve, statisíce různých způsobů, jak být křesťany, jak následovat Krista, vždy v určité době a v určitém prostředí. Každý z nás musí najít to své. Bůh chce originály, ne kopie. Povolání boží je intimní oslovení, kterému se učíme rozumět v modlitevním dialogu. I když k poznání toho svého povolání můžeme čerpat podněty z různých událostí v našem životě, ze setkání a rozhovoru s lidmi, nebo z četby, a nemusí to být nutně jen četba z božních knih. Důležitou známkou pravosti povolání je to, že nás vede k zdráhání a vědomí nehodnosti, k pokoře. Bůh nemůže pracovat s pyšnými, protože pýcha oslepuje, ohlušuje a ohlupuje lidi. Činí je necitlivými pro boží volání. Možná se mnoho povolání ke křesťanství, to znamená především povolání k praxi lásky, ke službě druhým, obtížněji rozvíjí v dobách a v prostředích, které jsou proniknuty lidskou pýchou a sebestředností. To, myslím, platí i o naší současné civilizaci. Na počátku každé bohoslužby jsme vyzváni ke zpytování svědomí a vyznání hříchů a slabostí.
a církev nám rovněž nabízí svátost smíření. Pokorné sebepoznání totiž otvírá srdce a svědomí člověka pro Boží hlas. Ty oba způsoby vyznání hříchů na počátku mše a ve svátosti smíření se staly pro mnohé nesrozumitelnými a neschůdnými. Patrně hlavně proto, že se také vinou určité teologie a náboženské výchovy naprosto zkreslil pojem hříchu. Když dnes čtu ona zpovědní zrcadla se seznamem hříchů, opatřených výstražnými hvězdičkami, aby se zdůraznily těžké hříchy, zpravidla ty, které se týkají sexuality, ta zpovědní zrcadla, podle nichž i já jsem se léta zpovídal, nedivím se, že se v těchto zrcadlech už dnes lidé nepoznávají, nevidí tam svou tvář, pravdu o svém životě. V některých případech tyto sondy do života cedí komára a přehlíží velblouda, řečeno slovy Bible. Obsesivně neurotické fixace na detaily sexuální nekázně často zakrývaly skutečně závažné chyby v existenciálním zaměření života, jako je například sobectví a sebestřednost, či marnění času a energie. Ano, rozumím tomu, proč v řadě zemí svátost smíření prakticky zaniká. Když se dnes setkávám při svátosti smíření s lidmi, naučenými ve chvilce před mší odříkat stereotypní seznam banalit, musím je přerušit, promiňte, ale tohle už já sám můžu doříkat za vás. Ale co z toho považujete opravdu za důležité? Za to, co vás odděluje od Boha? Jak to souvisí s tím, čím reálně žijete? S tím, o co vám v životě jde? S tím, na čem stavíte svou víru a svůj duchovní život? V řadě jazyků výraz hřích znamená dluh. Ptejme se, co dlužíme svém povolání a vyvolení. Dřív než jsem se dostal k dílům současné morální teologie, například knihám Bernarda Höringa, který si ještě po koncilu od určitých církevních autorit vytrpěl své, a k moudrým a zkušeným zpovědníkům, jako byli v naší době třeba pater Reinsberg, Bonaventura Bouše nebo Monsignor Hermach, tak jsem prožil velký obrat chápání hříchu při četbě jedné důležité a nesnadné knihy. Byl to román France Kafky Proces. Za klíčové místo v něm pokládám kapitolu ve vele chrámu a odpověď Josefa K. knězi. Jak by mohl být vůbec člověk vinen? Všichni jsme zde přece lidé, jeden jako druhý. Tahle věta mi přinesla odpověď na nesnadnou otázku po smyslu toho pozoruhodného a mnohoznačného díla a odpověď na tu otázku, v čem spočívá vina Josefa K. a vina člověka naší doby. Dnešní poznání biologických, genetických, kulturních, sociálních podmíněností lidského chování nám nabízí houštinu výmluv, jimiž můžeme zakrýt svou svobodu a tudíž svou odpovědnost. Vše můžeme vysvětlit, zdůvodnit a omluvit působením řady víceméně vnějších a málo ovlivnitelných okolností. Jsme jeden jako druhý, ale možná právě to je naše veliká vina. Možná právě konformita a povrchnost života, to, že žijeme, jak se žije, jak je nám to určeno zvenku, je vinou patrně těžší než mnohé z toho, co lidé šeptali či snad dosud šeptají v šeru zpovědnic. Naše jedinečné já, k němuž nás Bůh povolává, se pak mění v neosobní ono, ono se. Tak se to přece dělá, tak se to říká, tak se dnes žije, to přece dělá každý, on neurčitý, neosobní, každý, ono se. Das Mann, man lebt, man spricht, je podle filozofa Martina Heideggera charakteristikou neautentického života, života na povrchu.
obrácení, které od nás vyžaduje Ježíš, není pouhé polepšení, nýbrž právě procitnutí a odvrácení od povrchního neautentického života. Bůh nás nebude soudit podle oněch seznamů hříchů a pseudohříchů, nýbrž podle autenticity, pravdivosti či nepravdivosti našeho života, podle věrnosti našemu osobnímu povolání, podle toho, zda jsme se dospečlivě ptali, proč nás Bůh poslal na svět a snažili se tento nezaměnitelný úkol splnit. Možná není třeba naříkat nad tím, že mnohé zpovědnice osiřely. Patrně ona klasická a přiznejme si v mnoha případech zcela jalová tradiční podoba zpovědí bude dále zanikat. Nemálo křesťanů přece ví nebo alespoň tuší, že to, co je odděluje od Boha, jsou mnohem hlubší a zároveň subtilnější skutečnosti, než je to, co vyčíslují tradiční zpovědní zrcadla. Seznamy hříchů, na ní jsou ty smrtelné označeny hvězdičkou. Během 43 let své kněžské služby jsem vyslechl 10 000 zpovědí. Po mnoha let nabízíme v naší farnosti kromě svátosti pokání také duchovní rozhovory, které jsou obvykle delší a hlubší, než to dovoluje běžná podoba svátosti a týkají se širšího kontextu života. Věřím v sílu milosti, kterou nabízí svátost smíření. Avšak obávám se, že tuto sílu oslabuje přílišné spoléhání na opus operátum svátosti, otržené od dialogického pohledu na celý životní kontext věřícího, na jeho cestu zrání, kterou je možné vnímat jen v rámci dlouhodobého doprovázení. Ano, to, co je velmi třeba a co právě bude od služby církve stále více očekáváno a požadováno, bude kvalifikované, trpělivé a opravdu uzdravující duchovní doprovázení. Nikoli ve vedení, žádné řízení zvnějšku, nahrazování vlastního svědomí a vlastní odpovědnosti člověka. Je třeba doprovázení s porozuměním a respektem ke svobodě odpovědnosti každého, povzbuzení a podpora na cestě k zralosti a odpovědnosti. Je třeba kvalifikované asistence při tomto největším úkolu duchovního života, umění rozeznávání Boží vůle, rozeznávání Božího hlasu od projekcí našich přání a strachů a rozeznávání svého specifického povolání. Role zpovědníka jako soudce, který s pohledem do kodexu církevního práva nebo manuálu morální teologie uděluje příkazy a zákazy, patří minulosti. Zpovědnice není mučírna, nýbrž součást polní nemocnice, obvazující a léčící rány, říká opakovaně papež František. Člověk musí nakonec udělat svá rozhodnutí sám a nést za ně odpovědnost. Avšak na křižovatkách rozhodování by neměl být sám. Správná rozhodnutí zrají v dialogu. K praxi empatického dialogického doprovázení, která je velmi potřebná a bude žádaná, by měla církev především vychovávat ty, kteří budou pověřeni pastorační službou. K službě duchovního doprovázení je třeba duchovních lidí, což ovšem zdaleka neznamená jen lidí s kněžským svěcením. K duchovnímu doprovázení není bezpodmínečně nutné kněžské svěcení, i když spojení kněžské svátostné služby s uměním duchovního doprovázení je velmi žádoucí. Avšak charizmata lidí jsou různá. Budeme potřebovat mnoho vhodných, teologicky, psychologicky kvalifikovaných lidí, kteří mohou do své pastorační služby vložit také mnoho ze své vlastní manželské a rodičovské zkušenosti. I ze svých profesí v necírkevním prostředí. Vzpomeňme na vzpomínky svatého papeže Jana Pavla II., jak ho léta duchovně doprovázal a formoval laik. A takových případů je mnoho. Nemám vůbec na mysli nahrazení pastorace psychoterapii. Věnoval jsem se oběma oborům a mohu vidět jejich podobnosti, rozdíly.
Jistě ten, kdo působí v pastoraci, by kromě teologického vzdělání měl mít určité vzdělání a praxi též v oblasti psychoterapie. Přinejmenším natolik, aby dokázal rozeznat, které problémy už nespadají do jeho kompetence a kde je třeba odkázat na psychoterapii. Avšak duchovní doprovázení je víc než překonávání psychických obtíží nebo podpora osobního růstu. Je třeba lidí, kteří budou umět rozvíjet podpůrnou a terapeutickou moc víry, svátostí a modlitby, duchovního života a podpory zdravých věřících společenství. Potřeštěné formy zázračných uzdravování, s nimiž se setkáváme v mnohých charismatických či letnických uskupeních sektářského typu, jsou jen patologické odpovědi na správně vycítěnou aktuální potřebu. Je třeba rozvinout léčivou moc víry a věřícího společenství. To se zpravidla neděje efektními rituály, zneužívajícími náboženská gesta k psychické manipulaci. Spíše jde o trpělivé naslouchání a tiché hledání v modlitbě. To je naléhavé, zejména v době, kdy strach a nejistoty vedou lidi k populistům, náboženským fundamentalistům, pověrám a k lehkověrnosti. V době mnoha nejrůznějších nabídek je třeba rozvinout umění duchovního rozlišování, kulturu kontemplativní modlitby a kontemplativního vztahu k životu. V době mnoha patologických náboženských i politických sekt, kde se lidé vzájemně utvrzují ve strachu a nenávisti vůči druhým, je třeba opatrovat místa usebrání a školy křesťanské moudrosti a zralosti. Je třeba si vzájemně trpělivě naslouchat a společně naslouchat Bohu, opakovaně zdůrazňuje papež František v souvislosti se synodální reformou. Všichni jsme povolaní, vyvolení k svobodě, k pravdivému, šťastnému, autentickému životu, ve vztazích lásky, ke službě druhým. Snažme se porozumět svému specifickému povolání a krok za krokem je naplňovat. Amen. Sestry a bratři, volejme k Pánu, který je lékařem duše i těla. A prosíme ho, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby si stále uzdravoval, aby ona mohla předávat léčivou moc víry. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny pastýře v církvi, za všechny učitele víry, abys jim dal moudrost a laskavost, aby dokázali trpělivě naslouchat Božímu duchu a doprovázet ty, kteří tu blízkost potřebují. Pane, smiluj se. Prosíme tě za nemocné, za staré, opuštěné, pronásledované, za všechny, kdo potřebují Boží pomoc. Pane, smiluj se. Prosíme tě za mír ve světě a za svobodu národu. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán, Otče náš. Jenž ty na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky.